Tak čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze série Far Cry 4. Opice jsou tady. Čumte na ně, hele. Vy se skákat tak šílenec. Tam děláš, vole. Nežer to. Jsem žerou, z té země. Hej, jsou úžasný ty opice. Jsou skvěle udělaný. Ale jak šílí úplně. Magor. Magor jeden. Dobrý den, pane, dobrý den. Oooo, jdem si za 4 kolit, a to je nějaká rostlinka. Hlavně tady znáš tata Rogalo. To bude možná rychlejší, co? Rogalem. Ne, zkusím 4-kolku. Ovládání řízení. Je zde i ovládání pro další vozidla, OK. Dobře. Jestli se střílet můžete pouze z pistolí. Výchozí ovládání střelba. Aha. Jestli můžete stisknout shift, aktivovat aut řízení. Poté bude váš vůz automaticky sledovat silnici a můžete tak mířit na... Wow, tak to je husté. Řízení automaticky zapnuto. A to je vohovně, že? Potom. Já to vemu, vole, střemhlav tady, do prdele. Doufám, že jdu dobře. A snad jo. A dá se tady rozhlížet konečně, to je paráda, jak cip. A on stejně jede po té silnici automaticky zkouze. Teda, zkouze. Jak tam napsala pouze, ne? Tak... Hele, jak se toho drží, vole, ty silnice, viď? A dobrý ty vole, ta dobrý jak cip. Co jste dělal se s tím psem ty? Opice. To je prase! Aha, to není pes. Pse seknou trošku, no. Co to je? Aha. To je něco? To je něco? Co? Co, paní? Není tady něco? Ne, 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 ne. Rogalo je tam. Rogalo? Paní. Co chcete? Amita sent me over. She said you might have some kind of wild animal problem. Má problém s chlastem hlavně. Co jim mám dělat? Aha. Umkala, umkala. No to jsou tady. Aha. Oh. To vypadá jako zásoby. Není liš pravda? To jsou šípy. Luky a šípy. Tak kde máme ty vlky? Tady někde jsou, blízko? Nebo jsem si měl vzít radši 4-kolku? Skoro jo, co? Trefa ty svině jedna. Tam máš. Čisté zabití. Pane vlček, já vás tady stáhnu trošku, jo? Kdyby vám to nevadilo. Počka, tady je nějaká krabica. Dobrý den, krabica. To je odkaď? Bych se rád dozvěděl. Že bylo toho varu někde tady? Hlavně nenápadně. Halo. Jo, tady mám jít, aha. Oou. Těch je tam trošku víc.
bych řekl i. Dva jenom. Aha, tři? Ještě? Dobře, to už vypadá, že je to všechno. Tak jdem na to. To mám jako střílet tady odsaď, jo? To si ne, ne. Vemu to brutálně tady okolo. Okolo, kolo, kolem. Vylezu si tady na kopeček. A bude snajpit jako hovado. Jako hovado. Tak pojďte vy, kucí ušatý. Mám je jako na dlani, skoro teda. Ne, ty svině, stůj! Tu máš! Kam jdou? Jsou sniper jak cip. Mně si nepřijdete. Čemu trefí takhle? Co tam dělá? Kde tam je? To je hovado. Kam jdeš? Já mám poslední šíp, ty. Jebo. No tak sebevražedný trošku je to tady. A, no, dobrý. No je hovado, hele. Myslíš, že mi utečeš, ty svině, viď? Pong. No jo. Pong. Oh yeah. Oh, oh. Ježíš, tu paní někdo zabil. Bože, chudák paní. To jsi byl ty, viď? Jo, hovado jedno. Tak. Máme to vyřešené. Ale prase! Střela! Tak nic. Myslel jsem si, že dám a nedám. Nedám prostě. To zas bude vlčích těch. Ty vole, kůží, že? Když mám z každého dvě. No mazec. Zničte vlčí doupě. Takže budu muset asi dovnitř, přímo. Ani se mi moc nechce teda, ale... Co nám zbývá, že? Tady každopádně krabica. Tak, granáty. To bude lovit, to se bude lovit. Vlčíček. Granátem, že? Parádička. Už máme, hele, už máme 10 čípů. Rázem. Další mrtvá. To je ale vlček, já myslím, že to bude. Prase, drž hubu. Pojď sem. Pojď sem, okamžitě sem pojď. Svině jedna, tam máš. Jsi moje. Takovou kůžičku pěknou prasečí, to je parádička. Vepřová kůže. Dvakrát. Dvakrát vepříka, prosím, děkuji. Ty jsi stažený úplně. Jo, akorát, že já to asi stahovat nebudu, protože to už nemá cenu, že jo, protože... Co já si vemu do ruky druhý? Asi granát. Kdyby náhodou šlo do tuhýho, tak ho tam vrhnu, ne? Oou. Co si myslíš? Svině jedna! Ty vole, jak si naběhne? Hovado. Co je? No stáhnout, no, ale čemu mi to je, že jo? Já mám plný inventář. Že? No samozřejmě. Batioch je téměř plný, aha, tak ještě chvíli to vydrží. Že předpokládám, že ještě nějaký tady bude teda. Wow, to ticho, ne? No mazec. No rád bych tě prohledal. Batioch je téměř plný. Co mám dělat? Zničte vlčí doupě. Čím? Jo, ten sud, že? Ten sud, no. Že mi vystřelím tímhle? Tak asi se nic nestane, že? Jo, molotov. A je to vyřízený. Takhle se to dělá, ty vole, u nás. Na divokém západě. Tak, tady jsem čtyřkolku a jedem nahoru. Tady jsou hlavně nějaký, někde bedna nějaká byla ještě.
Wow, co to bylo? Kam je? Co si myslíš? Ty vole, mě kousnu, mé. Svině jedna. Ty vole, jak jsi myslel, ne? Hovado. Ty kráso. Mě chtěl kousnout. Aha, ona ta bedna je tady nahoře, že? Tak já se tam pro ní dojedu. Mě tady nesere. Jo, to je u tohohle, ne? U toho pomníčku. Nebo co to je vůbec? Hej, všimli jste si to, jak tady visejí ty dráty z toho? Čumte na ty dráty z toho řídítka, to je jako bezpečný, jo? Nevím, jako, nejsem si tím úplně jist. A těch je furt téměř plný, vole. Tak to by mě zajímalo, co to napíše, až bude plný, jako. Ať si myslím, že už jako to přišlo. No, asi ne, no. Zhřej mě. Tady je taky někde nějaká ještě truhlička. Zase pod vodou, že? Jako nějak to trhá, že? Občas. Nechutně. To je tady někde? Geronimo! Jo, tady, hele. Plné, vole, no. To nevadí, mi stačí aspoň ty peníze. Pojď, dej tam kraula, dej tam o! Kraula pěkně. Co ta loď, ty vedá se použít? Asi ne, co? Nebo jo, nebo se tam dá dostrkat? O, ani hovno. Ani hovno! Takže já si jdu pro čtyřkolku, jedem tam za paní. Trošku mě pálí oči, ale nevadí, že? Nevadí, vůbec nikomu to nevadí. A uvidíme, co se stane. Já doufám, že se něco stane teda. Za to dostanu hodně peněz, protože jsem se hodně obětoval. Moment, tady něco má být taky, že jo? Viděli jste to na mapě? Jsem měl rychle, tak tam byla nějaká modrá ta krávovina. No asi nic, no. Dobrá tedy. My máme, paní farmářku. Tadyhle. Vždyť byla... Ona byla někde jinde, ne, předtím? Jo, aha. Jo, ona tady, ta buchta. Maková. No, oni tyhle dvě, aha. Padre, how are you? Good. I brought you these pots. I thought maybe you could use them. Hmm. It's a good idea. But you keep them. She has enough for her Tanka paintings. I'm sorry, Tanka what? This one is about the life of a guru. This one is about the demon Yalung. This one is about the goddess Kira. And that one is about Badra, the next Tarun Matara. Hmm. Tarun Matara is a living goddess, if you believe Sabal. It's no life for a child, being treated as an object, thing. Thanks for your help. Later, I'll show you how to put those to good use. Super. Mlčí doupě, mise je dokončena. Oh yeah. A do prdele! To si děláš kozy? To jsem nevěděl, že to funguje. Wow. Opravit, jo. OK. Pojede to. A jede to furt stejně, ale. Wow, nějaký auto. Mazec. A co když tomu prostě úplně všechny kůže? To bouchne, ne? Ty vole, to fakt bouchne asi. Jasně, s vářečkou. Opravil jsem gumy, že? Dobrý, no. Co? Co se děje? Co to bylo? Kdo to řval? Lol, co to bylo? Jeď prosím tě automaticky.
to je? To je něco špatně, vole. Kdo tu sakra střílel? Vy víte, kdo to střílel? Víš to? Nevíš, můžu ti vzít auto? Můžu, Dobře, no, tak asi to se čtyřkolku, že? A jedem. Nějaká jiná čtyřkolka? Ne. To je stejná. Tady se nedá projet, že? Protože tady pánové, to zdržujou. Tady mi někde svítí tady vpravo dole, že si prý můžu něco vyrobit, nebo co? A? Nemýlil jsem se. Mám každopádně jednu zkušenostní úroveň a nevím, kam to mám dát. Pohyblivý cíl, soustředěná jízda. Zjedno to před možností opravy vydrží víc. Umožňuje mířit a střílet jakoukoliv pistoli a zároveň tělo přesouvat. Moment, chce se mi smrkat. Takhle, chtěl jsem ji vtíknout, jo, ale to by bylo ještě horší asi pro vás. Tak, abych potřeboval tohle, a to potřebuji dva body. Tohle nic nemůžu, OK, takže si asi budem šetřit teďko momentálně. A já jdu prodat teda nějaký krávoviny. Jo, a ještě jsem chtěl vyrobit vlastně. Dovednosti, něco novýho mám prý, nebo co? Už ne. Tak, výroba, pouzdro na zbraň. Vyrobené. Vyrobíme ještě tohle teda. Toulec. Takže teď už můžeme 5 šípů. A jednu krátkou zbraň. Takže si dáme jenom pistoliku. Pistolinku. Tak, ne, sem. Já jdu tadyhle nahoru. Tam je to u mě doma a to je nejlepší. Tak, otevřít to. Slítnem sem do skříně. K nám. Kdo mi tady nechal peníze? Každopádně díky, díky. Odemčena nová zbraň, no to už jsem zjistil, ne? Prodej zboží za 12 000. Asi, je mi to k hovnu, že? Kromě kořistí, teda kromě kůží. Dobře, fialový list, ten se dělá k čemu? Při výrobce předávkování pomoci. Sažení nestabilního výsledku. Aha. OK, já bych každopádně potřeboval zjistit. Doplníme munici. 15 litrů, jo. Zcela hnusné. A jak to, že já nemám šípy? Mám, ne? No mám. Tak proč mi to chce něco doplňovat? Nic nepotřebuju. Jo, hajzlu. Koupit a opravit. Já potřebuji hlavně zbraň, teda. Jelikož tady? Moment. Upravit doplňky. Jo, počkej, to je ten obyčejný, že? Mám potřebu, když mám ten reflexní, tak tam můžu dávat krávovinu. Teďko. Mám si nechat luk a dát si pistoli. A nebo ne? Sice můžu střílet za jízdy, ale taky se může stát, že netrefím ani hovno. Jo, má tlumič. No jo, tak ta je jasná. Já rád tlumič. Tlumič, optiku a trochu si pohrajte s mechanikou. Vznikne vám tichá, přesná a neskutečně spolehlivá pistole. Krása. Krása. Dobrý. Máme zbraň? Plní munici? Šípy. 50 šípů? Kam bys to chtěl, prosím tě, narvat? Do říti. Jo, to je různě to, asi ne? Po každý jinak, nebo... Tomu nerozumím. Každopádně... 32 nábojů máme do toho, jo? Super. To si moc nezastřílíme, ty vole, to abych dával headshoty jak svině. OK, každopádně to by nám mělo stačit.
Dobrý. A víš, že tady něco je? Modlitevní mlýnek. Takovou kalmickou odměnu. Proč jsem to neviděl? Karnický mlýnek, vole, 250 metrů. Běžím! Stej, každopádně vemu toto. A jdem se kouknout někam poblíž. A ona nám to ukazuje GPS! GPS na čtyřkolce, jo? Jsi se zbláznili? Jsi normální? Co tu dělá na GPS čtyřkolka, vole? Nelagoj! Ty vole! Hej! Jsi debil? Kretén! To jsou kreténi! Hele, hele, hele! Oni mi to oni mi to zničili! Ne, mají štěstí. Tady jsou nějaký vtačíci! Pink! Jedna slepička. A pink! Druhá slepička. Pane slepička, dejte mi kůži. Jo, peříčko! Péžičko. Kde jsem zabil toho druhýho? Tady. Každopádně já můžu ještě... Ty vole, jsou idioti tohle. Čemu je tohle? Kde to vůbec... Co to je? Roztočit modlitevní mlýnek. Jaj, já bych musel najít 40. Co to je? To je prase? Moment, já se kouknu, co vlastně potřebuji na výrobu. Dobře. Malického tapíra, vole. Papíry jsem nenašel zatím. Kůže divočáka. Jačí kůže. Asijského nosorožce. Tigra. Obláčkový levhart. Kůže... Co je dhoul? Kůže divočáka. Tak to už máme dvakrát, že? Tady a tady. OK. Patoch. Kůže sambara. To je jelen. To je jelen. Ale jelena nemáme. Nemáme jelena. Já nemám jelena. Nemám. Jelena Isinbájevová. Čemu jsou mi peříčka? Dobrý pán turista! Pán tady chodí, vole, úplně v klidi, v klidečku, že? Kdybych si to doplnil, no, asi to doplním, že? Munice zakoupená, OK. A můžu znova. Hej, nechápu to. Já to prostě nechápu. Ale, pán má jiný věci. Osobní zbroj za 20 litrů. Páneček, ty vole. Ani hovno, panáčku, ani hovno. Exkluzivní. Jo, mám všechno. To je dobrý. Munice. Co já nemám plný teda? Zápalní šípy, výbušní šípy. Proč mi to napíš? Aha, já to nemám dokoupený. Já myslím, že... Já jsem myslel, že mi to doplní. Jdi do hajzlu. Tak jo, tak jedem zpátky. A jedem k tomu Sabalovi, nebo co to je? Bacha, vole. To by mě před. To by mě zajímalo, co by to udělalo. Jsi nic, že? Oh. Moment, tady někdo? Co to bylo? Tam byl nějaký pán? Jsi nějaký zátaras nebo co? Netušit! Kuci, jsem doma! Paťo, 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 paťo! Hezky zpívá, hezky zpívá. To je parádička, co? A ta cecka má novou krev, a proto nakonec vítězíme, no jasně, že jo. Tak já se skilly reakcí. Jde o to, jestli ty peříčka nejsou jenom na prodej, že? Tak uvidíme, jo. Jsem mohl udělat toho obchodníka, ale nevadí. No samozřejmě, že je to na prodej, že jo. No jasně, jasně. Dvě peříčka, litráneček. Tak není špatný, není špatný, no. Akorát nás teda moc nevytrhne. Tak já tady zaběhnu za s panem S. Pane S, dobrý den. Dejte mi nějakou misi hlavně. What happened to him? He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough. I told him to climb up the old bell tower.
take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Except... I can do it. Way to step up, brother. Půjdeme na věž. Uvidíme. Všude. Promise me you won't fall. I promise. I won't. Slib mi, že nespadnu, vole. Tak jak to mám vědět asi teďko? Že nespadnu. Nevím, jak vypadá ani ta věž, ty vole. Co tady po mně chtějí, vole? Propagandistický stroj. Ještě udělám tuhle misi. Pak to ukončíme. Jak je to daleko? Celých 400 metrů? Moment. To je docela daleko, viď? Tak to je. A? Pane Rogalo, už si pro vás jdu. Kde jste? Tady. Dobrý den. Tak, jdeme na to. Jdeme na to. Já letím. Sakra, já tam ale mám misi. Já jsem se měl připnout k nějakému lanu nebo co. Zabilo mě Rogalo! Kretén jeden! Ty vole, ono mi to dá misi, chápete to? Že se mám připnout k nějakému lanu? Proč tam mám toto? To je vemeno. To je vemeno. No, dobře, no. Kádu klanu, no. Ty vole. Mohl jsem letět tím Rogalem. Ne, musím lanem. Bože. A jedem. To by mě zajímalo, jak tady projíždím přes ty fáborky, jako. Hello, baby. Jsem tu. Dobrý den. A čtyřkolka čeká tady na mě, že? A jedem. Jsem strapný s tím, dobrý den, co? Dobře, no. Říká guten tag. Jsou nějaký listy, kašlu. O, bedinky. Moment. Pane bedinka, pojď sem. Už tady zase někde střílej, ale já to seru. Svině! Svině! Kolik toho vydržíš? LOL! Ty jsi nesmrtelný, vole, nebo co? To si děláš prdel! Viděl jsi to, kolik těch čípů vydržel, to hvát? Medojet? Medojet to ne... A už se válí! A! Jelené! Kam jdeš? Potřebuju tě! LOL! Tak ten dobře zdrhnul. Ani se neviděl. Co to je za otazník? Wow, tady nějak moc věcí všude. Co to je? To je rostlinka. Já chci toho jelena. Nic, to je jedno, asi sem když tak vrátím. Já jdu dodělat tu misi hlavně. To je nějaký Wow, no v noci to vypadá epicky. Prskujeme místo na... Místo nehody? Tady někde, jo? Orel? Já musí rostlinku, že? Jo, zelený jsou na výrobu i někdy. Horolezický hák! Ty vole, ten vypadá dost drsně. Pane, máte něco u sebe? Díky, deník. Ty vole, no vidíš to, jak jsem dobrý. Lezem, leze po železe, nedá pokoj, až tam leze. Co je to? Buzerant. Tak, jdeme dál.
Wow. C-čkem se odpojuje. Ježiš, co to je? Za ovládání. Dublade. Co to je? To je pistole. Pistolka. Já mám lepší. Jdeme. Zase další, jo? Wow. Až takhle se to dá, jo? To je mazec. To je mazec. Jsem tu. Ježíš, ty jsi nepřítel. Proč mi to dělaj? Ty hovado. Já ho netrefím, hele. Jsou lama. Už je mrtvý. Píchačka pěkně a je to. Fuj, co to je? Wow, to jsou zvuky, ty vole. Stane se na vrchole zvonice a napad... Zvonice signál. Zvonice ví, že... Jo, jasně, noha. Oberu si, že? Kam jsem vystřelil ty šípy všechny? Kam do řití, že? Ani nemůžu vzít, ty vole. Ani nevím, kam se zapíchnu. Všude. Tady je každopádně někde něco. To je tohle, že? Odstranit, jasně. Propaganda zničena, oh je. Yeah. Tak, někde jsou tady... Samozřejmě bedny, že? Wow. Takže jsem to prokop, tak jsem dostal nějakou... LOL. Jo, tady se jede po laně dolů. Tak to asi v těch patrech. Ježišmarja, to je hnus, jak to brže. Oh shit. Au, ježiši. Ježiši. Svině. Wow, no tak to jsem posral. Jo, oni zmizej. Uf. Ty vole, ty mi dali. K čemu to je? To je prostě jenom kvůli těm hovadům, že? Ne, můj šíp, aha. To je hnus. Dobře, jdem nahoru. Budeme trapčit. To mu tady rozřežu. Jo, to se dá ničit. Moment. Co z toho vypadne? Ani hovno, že? Dobře. To mi napište, jestli z těch beden může něco padnout, nebo ne. Vypadá to zatím, že ne. Tak, a bedna... je kde? Jo, tady se dá vylez nahoru. Jelikož tu to nejde. Dobře, tak jdem nahoru. Počkat, a není tady dole nahoru ta bedna někde? Co to je? Nic? Dobře. Tudíž nevím, jak to tady funguje, jo. Ne, že bych ty bedny jako potřeboval nějak. Nutně, to ne, ale... Víte co? A? Dobře, to si číst nebudem, nepotřebujem, že? Já jsem to vyřešil. Mám z toho vítr nějak. A, bedna. Já jsem to věděl, že tady si... Batoh je téměř plný. A z čeho, jako to by mě zajímalo. 107 tisíc. Počkat, to bylo v tom 107 tisíc. Aha. Hopla. Ty vole, tak to byl dobrý skoček. Moment, ale já bych potřeboval... Spíš
Aha, to nejde. Dobře. Jdem nahoru. Hore háj, dole háj. Wow. A to je nepříjemný. To tak kdybych urazil, tak asi spadnu na držku, co? Štěstí to nešlo. Tady je žebřík teda. Tady bude další bedna, nevím. 100%, jo, že tohle se dá rozbít, jo. Ten něco? Ten to obešel, že? Ne. Wow. Uši, to je nechtěná zkratka tohle. Plastový tygr. To je nějaká zkratka. A na držku, ale asi. Myslím, že když na to šlápnu, tak jsem tuhej, ne? Tuhej jak ten druhej. Tak, vylezem nahoru. Tady je další bedna. Tady je další bedna. Takhle ještě. Tak je téměř plný, jo. Vůbec mě to nezajímá. Už máme 120 tisíc. 130 skoro. A tady ještě by měla být jedna. Že tady... Co, že ji nevidím? Použij lano, to nechci. Co s tím mám dělat? Aha, napadnou signál. OK, to byla nějaká minihra? Ne. To prostě na prudkou, ale to prostě vyřídil. Wow. Vedené oblasti, farma? No tak tady se to vyjede, vole. Tam se to jede. To byla asi ta střelba, co jsem slyšel. Kyřino útočiště. A to je všechno. To je dobrý. Wow, to je husté jak cip. A? Nahůr. A, už vím, co je nahůr. Jasně. A získlý nosorožec. Hm, tak to asi lukem nepůjde, že moc? Zásoby zlaté stezky. Super, super. To je kousek. V tomto úkolu budete sbírat. Aha, tak to ne. Skrý zbraní. Tady je hlavně něco. Dobře, pod sebou někde máme. Nové aktivity. Mapa. Dobře. Tady je další věž. To je nějaký hrad. Pevnost. Ty vole, jako dobré. Ta mapa se mi líbí, vole, ta je dobrá, jak chci. Hlavně tohle to. Téma ze ty obrázky. A tapír, no jo. To si dáme. Určitě. No, dobře. OK, na bednu kašlu asi. Já nevím, no. Totiž nevím vůbec, kde by mohla být, jako. Myslím, je podle mě někde dole. Jestli to nejde propadnout, že to bych byl mrtvý asi. Ale my použijeme asi lano, no. Archie, it's the bomb. Good work of the tower, brother. We're broadcasting on its frequency and bringing the truth to the people. When you have time, go see Longinus. He's a friend to the Golden Path and he'll be grateful you helped us. Longinus? Weapons dealer and priest. A little crazy, but if you want guns, he's the man to see. I'll update your map. Díky. Doplníme mapu. Dobrý, OK, máme další úkoly. To je hezký od něj. Elko. Co znamená Elko? Vemte misi pro Longina. Dobře. OK, takže pro dnešek všechno asi. Já ještě kouknu jenom, co tady máme. Tohle modlitevní mlínek. To je další mlínek? A nebo ten, co jsem roztáčel předtím? To vypadá jako další mlínek, že? Počkej, já tam ještě zaletím, jo? Trochu se prolítnem aspoň. Doufám, že se nezabiju zase. Bych nerád docela. Jo, to je hned tady, jo? Oh, shit. Poletím asi trošku rychle, ne? Není liš pravda.
se zpomaluje. Mě zajímalo docela. Ještě mi řekněte, proč mi zmizel ten bot jako. Jo, naštěstí jsem u toho. Lol. Tak to jsem se docela trefil. Jo, batoh je plný, OK. Stočíme mlínek. Super! Dobrý! Tyjo, mazec. No nic, bedny nebudem brát, že jo, samozřejmě. OK, takže já se portnu domů. Prodáme hovadiny. Ano. Stejně tam jsou dvě rogela v tom městečku, takže když tak se tam snesem jako ptáci. Jako pták. A tady prodáme hovadiny. Za 22 000, to není špatné, není špatné. Rychle prodat, ano. Tak co já bych mohl ještě prodat, jo? Já prostě mám hrozně... Jo, aha, já mám totiž 7 kůží vlka, že? Prodat sadu? Asi jo, co s tím, že jo? Myslím, že vlka už jsme použili, ne? Už je modrého nahoda. Počkat moment, koupit nebo upravit, ne? Když si dám M-ko, dám výrobu. Tady nemůžu nic, aha. Dobrý, to jsem rád. Jo, to je dhoula vlastně. Dhoul, jenže to nevím, co je, no, prostě. Každopádně máme 2 body. Což znamená, že já bych si dal... Aha, osedlá slona, jo. To mám jako dokázat jak. Nabíjení zaběhu. To se docela hodí. Likvidace okradení. Víte, likvidace nepřítel a potom stiskněte. Aha, vrhne ho už po jiném nepříteli, zkoušte nebo zpět. To je dobrý docela. Jo, tady je regenerace zbraní, aha. Teda, regenerace zdraví samozřejmě. Nyní můžete nakupovat výbušné šípy, zápalné šípy v obchodních stanicích. Tohle... Aha. Co? Způsobí... To jsou zase injekce, nafetovaný samozřejmě. Vězně nepřátelé, snižuje fyzické... Rychle běhání. Ty vole, tady toho jak cip. Tohle by se hodilo, ale já to se nestíhám. Takže já si možná dám toto. Ať máme víc těch. Máme větší šanci, že to přežijem. Když už máme 4 sloty, to je mazec. Aspoň tu chvíli vydržíme. Tak. Koupím munici. Za 8 000. OK, to si koupím. Ale proč mi to kupuje 10 šípů? To nechápu prostě. Munice na maximu. Nerozumím tomu vůbec. Každopádně, koupit a upravit. Co tady máme? Abych si mohl koupit tu osobní zbroj, že jo? Aby jsme trošku vydrželi. A teoreticky ty někce vůbec nepotřebujeme. To je taková rychlovka jenom, ale... Jo, tady to se nám otevřelo, myslím, že ta zbraň. Tady máme luk. Nejlepší by byl ten reflexní luk teda. Jo, ten má trošku zlepšení, no. Zlepšení kondičky. Tady to jsou nějaké věci, munice a mapy. OK, tady se odemkly další mapy. Dobrý, OK, v pohodě. Tak jo, já to nebudu zdržovat. Díky za shrnutí, za like, za komentáře. Uvidíme se u dalšího dílu. A někdy zase zatím. Čau!